Na konci října se v Malých Svatoňovicích uskutečnil 27. ročník bluegrassové dílny. Pravidelným účastníkem je pan Rostě Čapek. Jaké je vaše poslání na této dílně? Tady v Malých Svatoňovicích jezdíme pomáhat těm žákům, aby měli ty nástroje prostě v dobrý kondici. Ale protože tuhletu dílnu vede skvěle Petr Brandeis, skvělý banjista, mimochodem má i banjo ode mě, to znamená banjo firmy Čapek. A protože vidím tady prostě ten progres toho, jak učí a jak vlastně tato dílna má výsledky výborný, protože tady to prostě dobře vedou a jinak jezdíme třeba do Ameriky, do Norska a tak dále, ale tady v České republice právě jenom sem. Vedoucí bluegrassové dílny je Eva Hilmarová a Petr Brandeis. Jaký byl zájem o letošní ročník? Letošní ročník se naplnil úplně, protože jsme byli omezeni kapacitou lůžek v bezpečnostní akademii. Takže máme úplně zcela vyprodáno, máme 9 lektorů a všechny třídy jsou úplně naplněné, to znamená v každé třídě je 10, kromě třídy Dobra, kde jsou jenom 3 žáci, takže ty mají největší péči ze strany Henricha Nováka. Odkud jste sem přijel? Přijeli jsme od Kralup nad Vltavou, 4 kamarádi, tedy kamarádka a 3 kamarádi, co spolu chodíme hrát po hospodách, k táborákům a tak. A proč jste si vybral zrovna banjo? Protože mě to uhranulo, když jsem byl mlad, tedy plus minus 15 let. Jaký nástroj vyučujete a co chcete svým žákům předat? Tak já vyučuju kytaru, základy kytary, bluegrassový. A žákům bych chtěl předat to, aby uměli dobře a kvalitně hrát doprovod bluegrassu. Vyučujem nástroj, který se volá Dobro, alebo rezofonická gitara, vyzerá to takto. A čo by som chcel predať svojim žiakom? No, ako bol by som rád, keby sa mi podarilo nejakým spôsobom vysvetliť princíp, ako ten nástroj funguje a vytvoriť tak základ pre to, aby tí žiaci sami mohli nejakým spôsobom pokračovať ďalej. Po kolikáté ste na bluegrassové dílne a jak sa vám tady líbí? Dobrá otázka. Ja som teraz na tejto dielni po 10 rokoch. Ja som sem chodieval od začiatku až po nejaké obdobie, potom som 10 rokov nebol, približne možno viac a teraz ma Petr Brandeis zavolal znovu. No a páči sa mi, ja to tu poznám, tak ako viem, že je to fajn, je to super, je krásne, že takáto dielňa vôbec existuje. A co by ste popřál této bluegrassové dílně do budoucna? Aby bol vždy záujem, podpora Svatoňovic je úžasná, takže aby to vydržalo čo najdlhšie. Odkud jste přijel? Přijel jsem z Prahy. A jaký nástroj jste si letos vybral? Tak letos je to Dobro, což je tady ten krásný nástroj. A přijel jsem s tím, že bych se potřeboval naučit úplný jakoby začátek a pochopit, jak se na ten nástroj hraje. Líbí se mi tady moc, proto sem jezdím vlastně už po několikáté, protože jsou tady skvělí lidi, skvělí lektoři, letos teda výjimečně dobří. A baví mě to tady, hodně se tady učím. Na 27. bluegrassové dílně byl také delegován lektor kontrabasu Peter Mečiar. Přišel jsem z Ošale, to je také městečko kusok pod Nitrou na Slovensku. Som tu už asi 4. alebo 5. krát a učil som tu na viacero nástrojov, teda medzi to. Bol som tu aj na banjo, aj na steel gitaru kedysi dávnejšie. No, vyučujem tu hru na kontrabase a chcel by som im predať vlastne úplne všetko, čo mám a čo viem. To je napríklad, ako hrať s ľahkosťou, ako hrať rýchlo, presne, na spameť. Co by ste popřal bluegrassové dílne do budúcna? No, ešte aspoň ďalších 27 rokov, lebo si myslím, že to robia ako veľmi dobré a z toho, čo tu vidím a jak sa tu stretáva človek s tými ľuďmi všetkými, čo sú tu, tak toto majú veľmi radi a ja si myslím, že ak to takto bude pokračovať ďalej, tak určite sa tu budeme stretávať až do všetkých dní. Ja som prijela ze Zlínska a na kontrabas se snažím naučit, protože si myslím, že pochopím trošku víc hudební teorie, než na jiné nástroje, které zatím jsem se snažila naučit. Co byste popřála bluegrassové dílně do budoucna? No určitě, ať sem jezdí co nejvíce účastníků, ať se sem lidi rádi vrací, aby tady na dílně pořád zůstávala ta správná parta. Zavolat.
Letošní ročník Bluegrassové dílny se vydařil a my se budeme těšit na další ročníky. Pro televizi ES Kristýna Pokorná.